vítám vás u naší informačky, jsem tady s Game Masterem. Čau. Fosilem. Čau. A je to ohledně příběhu kamarádů a mám tady pár bodů, my tady máme pár bodů, který bychom chtěli zdůraznit. Takže ohledně toho, jak se ptáte pod videa, jestli tam můžete natáčet. Tak to je... nemohli byste, ale... možná uspořádáme ještě nějaký nábor, ale samozřejmě nemůžete se pořád ptát, protože mám... Buď neodpovíme, anebo řekneme, že ne. No, to je jedno, ale... Co k tomu chcete říct? Tak jste to řekli hodně a jdeme na další bod. Takže, to je fanpage na Facebooku. Tam, jestli jste už viděli, nebo jste se přidali na fanpage, tak tam jsou všechny aktualizace, co jsou na YouTube, tak tam si můžete s náma i popovídat, nebo ne popovídat, ale prostě nám můžete napsat, nebo zveřejnit nějaký video, obrázek a tak dále, prostě. Na spojení mezi vámi a námi. Další bod je server. Game Master, když provozíš už ten server teda? No, až budou dostateční pluginy, tak zap. Hlavně až bude permission a nemáš ho zprovozní a taky až... No? A ještě rezidence. Jo, a až vyjde nějaký pořádný bucket, který bude trošku díl, jako třeba podle těch verzí, protože ty verze střílejí boty a... To je hrozný. Takže, potom tady máme další bod, a to je doba do dalšího videa. Máme tady připravený nějaký téma a natočíme ho možná o víkendu, no ještě uvidíme, ale prostě by to mělo být do 14 dní. Co myslíte? No, tak... No, prostě nějak do týdne, uvidí se ještě, jo. Takže to je bylo asi všechno. Řekl jsem vám takový základní informace o příběhu. Nevím, jestli chcete něco dodat. Ne. Ne. Tak to je dobrý. A když tak pište ohledně toho náboru ještě, možná uvidíme, protože jsme zatím pět, čtyři, tři, no uvidíme prostě. Teď jsme tři. A to je asi tak všechno, teda už konečně a my se s vámi loučíme. A těšte se na příběh kamarádů, pátý díl a nechte se překvapit, co to bude. Takže zatím čau. Čau. Slidí.